plném nasazení odveze jsme trochu dřeva do tesařství. Teď se vydělávají penízky na nábytek. A s domama panou Menzlem. No, trošku si lámám hlavu, jak to tady budeme dělat, že jsme byli zvyklí dřív hrát určitým způsobem tuhle mapu. Ještě v SS 19. A už tam už to prostě pro nás byla brnkačka. Tady se ve 22. jistý principy změnily a už to není tak snadný v úvozovkách. Musíme to zahrát zase trošku jinak. Prosím tě u obchodů, jak je hned první budova napravo. Takže jeď až úplně dozadu, jako kdybys najížděl na rampu do obchodu a tam se jdej doleva. Ještě dál. To je ona. A tam musíš zajet jakoby za tu budovu. Jako za budovu? Já jsem si to blbě očíhla a je to za budovu. Ale ty kde je ona taková paleta? Ne, to se mě ho neprodat, já tam nebudu jezdit paletama. A kam, jako tady, jak je ta výsypka, tak tam to musím dát nebo co? Jo, já se tam snažím. Nebo ne. Já se tam za tebou nepodívám. Na obchod se můžeš na benzínovou stanici, ne? Jo. Ne. Nebo na to, co mi blbě. To bude vončo. To bude vončo. No, přes jinou ikonku. Fakt se tady dělá. Tak už nám tady běží první paleta IKEA. Jo. Takhle vypadá ta paleta z toho testasty, toho nábytku. Toto bolí stejným způsobem. Chcem převážet palety buchví kam, anebo to necháme rovnou prodávat, nebo jak to uděláme? Z toho buchví kam, tady kousek městečka, že? No jasně, ale bude se muset sem furt lítat, protože sem se vejdou tak 4-5 palet. OK, jsi na řadě. Ano, máš to těžký, to je správná odpověď. Co? Ta štěpkovačka. Jo, podívám. Myslíš, že vím kam? Cože? Koukám kam, tady není les. Není technologie. Jo, to je to jako vybavení pro lesní hospodářství. 1 626 000 stojí. A všechno, co máme. Aha. Co na to říkáš? Šeptám s tím. Zkusíme, jo? Dobrá. Koupit. Je tam a jsme úplně holí. Bylo nám 119 tisíc. To není ani na výplaty. Pozdění. Já to bohužel nepřivezl. No já jsem to sem určitě nevezla, ale červeným traktorem, nebo jo? Jak červený traktorem, co je? Nic, asi mi hrabla. Já jsem měla dojem, jsem přijela modrákem. A nepřijela. Ale ty jsi přišla pěšky. To je fakt. Já to přivezu, klidu, jo? Fakt? To zapřáš za sebe? Dobře ty. Jinak nově jsme zase zapli sezóny. Bápno. Kámen na poli. A podobný nesmysly. Akorát se nejsem jistá, si tě malinko zesílem. Mám pocit, že se... Koho mě? Jo. Dobře. No. Takže ty to stačí vlastně jenom porazit a ty to hned zmulčuješ. Teda zmulčuješ, naštěpkuješ. No, jsem to akorát dovézl do té štěpkovačky, že?
Jsem tam něco platná? Já nevím, ty bys šla dělat něco jiného, nebo? No, v tuhle chvíli tady toho mnoho není, ne? No právě, můžeš holit s tomi, kosit s tomi. Holit, aha. Můžeš štěpkovačku, můžeš to, můžeš zatím přehodit ifu na to. Ale máme na poli, potřebuje vápno a potřebuje zválet. Tak šup tam vápno, no. A to můžu, když už je zase to? No jasně. Ifu. Ifu. To je naše ifa. No. Odpojit. No a vápno. Jo, to je tam za rohem, viď? Nevím, co je vápenec. Typla bych to vizuálně, že to bílí. No to možná. Ale trouby to mi pěkně. To je vlastně poprvé, co jsem ji počil. Jako fakt? Hmm. To jsem takový zloduch. Má to nástavbu od Forschrichtu, jo? Ale rozmetadlo to má, to by mohlo být na vápno. Východní Německo jako východní Německo, už co tam jako... Rozprašovat hnojiva. To jsem asi vzala špatnou if. Já si nemyslím, já jsem vzala vápno. Jo, že to otevřel. Jo, bere to, bere to. Já si vemu zatím, ale jo, vemu si dva ty big bagy. Vlastně necelý, jo, to nemá zase takový obsah. Já nevím, jaký to má obsah. 4000 litrů, dva big bagy. Tak prčíme. To jdu vložit, rozkládám, ono je co? Jako to určitě podle mě rozloží, ne? Asi jo. Já nevidím, že by se něco stříkala. Taky ne. Zvednou. Spustit. Jdem na to. Ty kráso, to si uprdlo. Takovýho prachu, až mi to hodí lagy. Pusky. Je dobrá ta ifa, ne? Tak to je kvalitní pudl prdl pudr. Že jo? Hmm. My jsme vlastně vápno ještě neviděli od Srbíka. Ty jo, takovej prdanec. Tak jsem to byla zblízka, ty vole, dobrý. Jaký mrak. Prdím. Ty krásko. Vole. Tak to už se mojí grafice nelíbilo. To je hezký, ale... Wow. A taky jsou to ty vole tisíce a tisíce textů, jo. Hmm. A hezký. Tak jdem prdě dál. Prdím. To je bomba, to je pěkný, to se mi líbí. Mají udělaný hezky to vápno pěkný. No vidíš, to vidíš. No a no, jo, a já tohle neudělám. Protože já to musím poháněný. Co to znamená toto? Já to musím mít poháněný. Traktor k tomu zapnutý, ne? Tak já ti tam přestavím modráka. By to mělo zvládnout, ne? Mělo to zvládne, což to nejde. To tady vynechala. To mě baví.
To mě normálně baví. Až na to, že to nepocukruješ na poprvý, tak evidentně nepocukruješ ani na podruhý. Ne, to je chyba v tom poli, já jsem to měl přesetí taky. Jo. Ty jo, ale jede to. A je fajn dobrá. Ale to spotřeba taky. Jo. Teda tak dobrá není, docela to baští. A jen podcukrováno. No, to ještě zvále, takže jako... Čím? A co? Jakýma? Nejsem si vědoma, že bychom měli. Nemáme. Proto se tak blbě ptám. Nemáme. No ale co pak se to na tohleto používá? Válcovačky? Bonus no. K výnosu stoupl z 68% na 73%. A to máme pohnojeno na 50%. Tak teď by to chtělo někde 1 milion 42 tisíc. No tak makej. To je nejlevnější, co je. No tak musíme prodat štěpku. Do bioplinky. Ty vole, už bys taky mohl lítat ty nudy. Musíme prodat tu štěpku do bioplinky, uvidíme, kolik uděláme. Třeba když máknem, tak to půjde. A třeba taky ne. Máme sekačku, můžeme prodávat cokoliv. Můžeme udělat siláž. Tady máme trávy, že nevíme, co s tím. To se mi to najednou rozsvítilo, najednou vím, co budu dělat. To jsem teď tím kecala z hladu asi. Má jenom až kvěl bečko, abych mu už jedu, b. Tak je to tu, futruj to tam. Máš to poháněné. Ne. Že tohle to jako taky není jako dobře dobře. Ti to pomůže nařezat na menší kusy, jak to jde zvednout, ne? No ale nebo to, že jako, jaká to tam jako dostáš, tam stojí traktor. A kudy se to tam vláduje? Tam jak stojí ten traktor. To si dáš prdel. Fakt ne. Jo. To se jde tam. Aha. No, napadla mě jedna zlověstná. Vydrž. No. My jsme tam měli o malinko lepší přístup, tak já ho připojím normálně napředek a budu pohánět předkem. Co ty na to? Musíš vednout ty vidle, tak jenom zvedni ty vidle. Nebo je prostě upustím. Můžu prostě upust. Aha. Čus. A když si stoupnu na víc shaderem, tak bys tam ten traktor nemusel až tak dovázet. A jedem. Co to na to? Ne, jenom, že to nebere ty. Ahoj, ahoj. Ahoj, ahoj. Nebere to ty klacky, jo. Ne, nemělo by ten drtíš, ale to ještě půjde sám, jakoby. Jakoby nejede. Jakoby nejede? Ne. Můžu se rozbít to. Počkej, kam jsi mi to vzal? To třeba hodím na menší kusy, tak se tam s tím přestaň mává. Že nejde se. Se u nás, jak by to bylo, tak se to moje zaplo a měl takový sám. Já vím, tady nejde. Jo. Dostala tím klackem. Ale bylo to hlavně pojedej se, co dělá, víš jo. Ne, ne. Jo. Tak když je to moc... Co to je? Ona si nejvíc zapukovat, co to je z mého hlediska. Co dělá ten větší špalek? Jo, ten jde, tam to bylo moc malý. To tam nacpu. Blbě ale. Tohle divný.
Tak jako já už nevím. Hlavně mi tady pošťuchuje ten druhý klacek. A dej to sem. To je můj klacek. Moment své. To je pecková. To je ta bez těch polí a takových věcí. Ne? No, všechno si to musíš udělat sám. Tady vás... les a jedno malý políčko. Jo, jo. Jo, ono všechno na kraji. No počkej, ale tak musíš, Myško, sjeď tam, sjeď. Ty brďo, no, mazej pilo i fu. Fakt? Jo. To už je plno? Jo. A proč IFU? Já tím tu. Já, no protože potřebuješ to něčím odvést, ne? A IFA má největší? Tak jdou ven toho Krampeho, to asi jedno, co... To jo, no, ta tak... IFA než nastartuje, to je vrchol. Tak nějakou vlečku vem, ale on se špatně vyjádřil, no. Víš něco prostě, no. Už se snažím, už na tom dělám. Tak pojď. No má to 100%, no. Ne, dá se to. Co? A něco tady. Blbnu. Ta IFA má strašně malé, ale teď tam ho přivezu aspoň jí, no. Co IFA má malé? Základní prostor, to už je vidět od vidění, tam se vejde tak 4000 litrů a pa. To není na vození šťapky. No ano, není to... Nejdo. To bylo. Nevím. Tak pojď. Nejseš pod tím. Tak co, kolik? 5000 litrů. Končilo to na 55%. No, tak tam je 10 000, no. Tak očkej, tam dám nějak líp. A snad to bude stačit. A tohle nemusí drnčet, veď stačí, že tady hučí. Ten zbytek. Jo! Moje oblíbené! To je šmelón! Pink! Mi uhnu. To se vždy dobrý, ne? Jo. A tam nejde to malý, se mi tady nepodařilo. To mě taky očividně ne. Teda teď to někam zmizlo, nebo uletělo, nebo... Ej, foukla mě, je to pryč. Prostě tady malý to prostě nebere, no. Já si to tady nějak připravím. No hlavně je tam asi nesmí ládová volba najednou, si myslím. Ty vole. To není úplně jako dobrý vynález tohleto. Není. Wow. Teď jsem se tu jen tak mimochodem buglo. Se to hodilo přes to, nebylo dobrý. To nebylo, no. Načí dlouhý, jak tady tam přes výplatou tam nestalo. A jako co na to říct, nejde to hlavně ani půlit. Nemůžu nic. Jak je to opřený o to, tak nemůžu nic. Víte, že já to vyřeším, jo?
Ty vole, když tady slavnostně vydávali, jak to všechno opravili a tak? Zkoušeli to vůbec? Ty to seš ty, já jsem si říkal, co jsem se to sek. Já se tady taky furt něco sekám. Už se tady trochu stekám. Tak už tam. Pifa je plná, jo? To dobře ani. Já jsem tam dala jeden ten kmen. No já přemýšlím, že asi vemu červeňáka a přijedu sem tou druhou vlečkou. Můžeš, no. Za rohem máme skladiště, tak to pak odvezeme najednou. Tam u vody, víš? To je na štěpku. Tam můžeš vysypat a... Kde u vody? Tam, jak jsme původně mysleli, že budeme čerpat vodu. Takže ještě. Za přístřižkama doleva. Mezi přístřižkem a slepicama. No, jak se stavila ty, člověče, tak já jako nevím. No. Tohle jako je úložiště jenom, jo? No. A jak se to z toho jako plní? Nevím, bylo to napsáno silo, tak... Prachy nám nepřebývají, jak to musí být jenom sůl. Protože čeká tam hned zpátky, tak to asi nemá smysl. Čekám. A tady na to té vody je co? To byl vodojem. To byl vodojem, už není vodojem. Úplně to nefunguje tak jako vodojem, ale je to hezký. Takže teď už je to spíš taková dekorace. Jo. To už nesla tady si z výstrany. No. Ty vole, to je pitomý. A už zas nejde kájet. Jo, ale to skákání tam taky nic moc. To mohli udělat spolu skutky. Ne, že by se tam normálně mělo líst, ale tak když už tak už ne. Když už se jim to nechtělo víc řešit. Tam šla. Pryč. Tak se vám minou. Co to jako je? Nevím. Musíš to trefit na tu horní hranu. Jakoby doprostřed, kdybys to chtěl nabouchat. Tam to bere vždycky. Tak. Zajímavé, co? Velmi. Info má plno, jo? Lase? Tohle má prázdný. Tak to mám zkoušet odvážet rovnou do té bioplinky. Ne, vezte do toho sila, do toho tam je to silo.
Nemusím počkat, má zase jsme na 100%. To je chlovka, ty jo. Tak v takovýhle objemech, jo. Hafík, courá se tu, neví co by. Daleko, daleko. Ano. Letělo to někam do Indie. Tam budou rádi, oni ti poděkujou. Zvědavá, jestli tady budou šeškovat ty srnky v momentě, kdy už tady nebude ten les. Jestli se tu budou tak hezky procházet. No, musím říct, že IFA je plná, že to má 98 roce. Aha. Teď roky k tomu letalo strašně moc té štěpky. Tak otázka je, jestli radši nevzít tu vlečku, co máme na to. Tam a předělat jí, tam se vyjde snad 14 000 litrů nebo nějak tak. By nám to trošku pomohlo. A nebo ta červená, co je tam v tom přístřešku, to nevím, na kolik je litrů. Ta vlečka. Taky ne, jsme zjedili s farbou, to taky ne. Tak já si půjčím červenýho traktorínesa. Nepůjčuji, já to zkusím připojit na tohle. Nejde to, to už jsem zkoušela. Co? Na tu IFu. To jsi zkoušela? Proto mi to tak dlouho trvalo poprvé. Ať má nová čubu. No ale nešlo mi to, podle mě dokud má tu nástavbu, tak to ani nepůjde. Ani ta platula tam nejde. To malý jsi zkoušela, zkoušela to červený. Já jsem k tomu normálně nacouvala. Ale myslím, tu vlečku jsi zkoušela, anebo tu ten flatbed. Tu červenou. Tuhle tu jsi zkoušela? A nebo to, jak jsme na tom vozili ty klády? Ne, tohle to. Tohle jsi zkoušela? Jo, no já vím, že tam přes to nacouváš. Proč bys zkoušela? To je dotaz. Já se ho tohle, že vezmem, ne? Tohle si myslím, že bychom mohli vzít, no. Jak si podívat, kolik má ten krampa, kolik se tam vejde. Vypadá, že by moc co mohl dát. Otázka je, jestli umíš štěpku. Ne? To zjistíme rychle. Lag. A parádní. Wow, to bylo hnusný. Ty vole, to stojí 101 tis, no tak jo, no. Hele, mám lagy jako prase. Jo. Stačí se ohlídnout v traktoru. Úplně hrozný lag. A takže zevnitř řídit radši nebudu. Žída. Jak mi to nevyšlo. Není tam štěpka, vy? Vypadá to, že asi ne, no. A nebo tam žádná není. Jo, uprdlo si to. Dobrý, jde.
Vejde se tam o něco víc než do IFE. Jo, kolik? Když do samostatný IFE, jak máš ten návěs, tak samozřejmě toho naboucháš nejvíc, jasně, jo. Jasně, jasně. Tak to muselo přivést, viď, přes. Tak aspoň, že to bude mít i čím odvíst na prodej. Zase odbytlo, že jo? Ty, to je děsný, tam má ten klacek po jednom... To přehnal, ne? Tam jako chtěl nabouchat celý strom už takhle, nebo co? To je láka, nebo nevím, protože já zase nemůžu řezat. No, protože štěpkuju. A protože je něco ve štěpkovačce. A ta větvička při blblást to strašně furt vyskakuje. Tak ty většičky, vidíme na to taky prostě na zemi obřežen. A tak malý, že se prostě ztratějí. Ne, to bych nám tady začalo dělat pěkný brikulo. Kontroloval z toho Krampeho? Ne, proč bych měl? To jsou není plnej třeba, nebo tak? Jo, jsem... to jo. Není. 8300. Vola. Co je? Asi není dobrý to tam spát takhle ve dvou. No, tak to je vůbec jako nemá smysl. Ne, tancujou klády. No, hlavně se vystrkuje jedna druhou ven, děláš úplně zbytečně. Jako fakt, jo. Jo. No, ale nevyskočila. Hm? Na chvíli skočí druhá i třetí. To je fakt divný. Já no. Vole. To podívej, kolik kousků je tady rozlítaných po okolí. A to tam také určitě nehodí, že není originál ze jeli. Za štěpkovačka. To je úplně jedno, má stejnou funkci jako tamto. A tak on tam může to špatně napsat, že jo, ten model. Podle mě jenom převad. Je trošku oba to plný, jo? Aha. Už se tam bude zaspat. No,
12 tisíc. Ty vole, jak jinak? Co? Co? Co je? Tak jsem se ostal, pohledně normální. Mám jet, nebo já? No jasně, co s tím? Nebo já mám odjet, to jedno. Ne, jedu, já už tam sedím, už jedu. Zajímavý ten kamper. Je teda úplně napadeč. To se nevadí, hlavně, že odjela, co potřebujem. Jo, to jo. Už došli, jo, to mi. Mhm. Kovna, obě to jde. A na pístu je to vždycky. Takový pěkný stromy a my to vzděláváme na štěpku. Mám. Už i nařezaný to má? Jo. Vole, já vůbec nevím jako. Ty vole, co to je tohle? Ten pás prostě nepodává, no. Nepodává, ale... Tam je to celý nějaký takový divný. Víš, jak to vyskočí? A teď chytí jedno to dřevo, to jo. Wow. Je to trošku očistec. Trošku jí. Těch srnek tady je? Cože? Že těch srnek tady je, my si tady doslova štěpkujeme a oni to mají totálně na párku. Že přírok je. Je. To nepomohlo. Mrňas už bude plnej, ne? Jo, jo. Co tam pere?
Tam za chvíli manilu to není, to má 9000 litrů. Jako, na to myslím jako vážně, to není takový manilu. Tak oproti tomu, na to jsme vyjevali zvyklí, to je no, jo, tak jasně, no, tak 100 tisícový má, no, tak jasně. To se sem jako úplně nehodí, že jo. Jako v jednu... Ow! Co to bylo? Nevím, odletěl jste, jo. Jednu co? V jednu chvíli se tam ten kmen v té štěpkovačce zatvářil podobně jako na té první mapě, jak se nám rozšklebili. A museli jsme vozit do toho tesarství. Akorát, že teď to jakoby nepovolilo přes tu kůru, že to zůstalo vevnitř, jenom takhle jako z boku vidět. Ale už tam ta snaha byla zase stejná. Tak hlavně to opravili. To musíš vždycky s tou kládou rozběhnout a nafutrovat to tam. To snad není možný. Kam to letělo? Sem. No to nebude jenom od spoda, když si ti to povede dál, vejš. Tak je to relativně v klidu. A nebo tě to zabije kolem letící kláda. Čau. Ty, zůstaň tam. Vlastně kam odlítlo. To je děsivý. Tam chtěla dát celou tu kládu, jo? Chtěla, no. A. To tam najednou prošlo, zajímavý. Má 89%, jo? Bude mít během chvilky plno. Už? 99%. Já šprdělám. Nějakou větvičku tam. Už. Do červeného traktoru, když chci koukat z kabiny, jak se mi to začne strašně jakoby řídit, tak se mi to začne strašně lagovat. Fakt? Aha. Když si přepnu pohled jakoby zevnitř z kabiny, tak úplně v pohodě. To chuť to tam odvízt, jo. Cože máš chuť? To odvízt do té bioplinky, ale... Vala se moc pět nebude. Kde ho tam asi klidně odvéz? Ne, já mi.
tím, že jsem to na tom No Man's Landu tak hezky fungovalo. Tak ti to vlastně stříje. Tak ta byla, ta mapa byla stavěná hlavně na to, že? To, že se tam někdo potom rozjel mega farmy dodatečně. To je fakt děsivý, ale to... To já si myslím, že to nebude zase tak dlouho trvat a vydá i ty štěpkovačku a tady to, co tu měl originál na No Man's Landu. To byla bezkonkurenční. Když on to i psal. Ta byla naprosto senzační. To vyšlo dneska, to bylo včera, to bylo povíst. Zmizel ten strom celý. Aha. No on někde vyleze. Nevyleze. Kdy propa texturou nebo co? Ne, to jakože ne, jako nebyl. Aha. Tak dobrý, no. To jsou ty zbytky těch stromů, víš co myslím. Ty špičky. No. Tak to jo. To nějaký pošání, ty tam. No, pak se můžu zajet zase se štěpkovačkou, odpařizovat tu. A. Co je? Je. Ta štěpkovačka je totiž masochtivá, protože ona vždycky začne štěpkovat, až jsi dostatečně blízko. Jo. Že tě chce normálně sežrat. To bude mít člověk jednou nebo noční můru. Tě. Pojď si užívá. Jo, jo. Ty vole, zalujít. Já to zase někam letěla. Ach jo.
to děsivý, každopádně. To teda. Já mám pocit, že ta štěpkovačka není určená pro traktor. Na to co? Pro nějakého to lesáka. Že to rovnou štípá, souká rovnou do toho, protože to bere i z vyššího místa tu kládu. Víš, že to nebere jakoby od pásu, ale vejš. Podle mě pás patří za nějakého lesáka. To nebylo za zvuk. Asi. Tam něco strašně zakvílo. Normálně mi naskákala husina. Změnil asi zvuky i mapy, co? Myslím, to ne. By tady večer nebyly vlkodlaci. Ty vole, tak... Byl udělaný ten bot prostě na to ještě vůbec. Protože když to právě dá za nějakého to lesáka, to se ty stromy sám kácí a nařezává, tak tomu to takhle nevylítne z té čelisti. A nebouchá to tam rovnou celý. Nemluje o to, že pro ně je to možná lepší, že to má takhle ze zadu a ne z boku. Ty vole, proč to furt jítá kam je? Po tom zvuku, co jsem slyšela před chvílí, tak se nedivím, že neštve štěpkovačka, no, že se chodí k nám schovávat. Tak ne. To tak děsivý to by nemohlo. Ty vole. Nebo mám halušky, jo. Jak se to tam zpříčilo? A vlastně Míšo, vidím tady někde... Odpoj ten traktor, prosím, že... Jo? Jo. Tě to laguje? Nebo co je? OK. Mhm. Takže to funguje jako... Štěpkovačka je samohybná. Nádhera!
do mnoha vysvětluje. Až bys to zlepšilo, to jako ne. Líp se mi tam trefuje, ono, když to tam házíš, tak se trefíš líp. Dívej, to jas. Prd. Ale no to... Jestli věříš, že jsi vybral se, jak tam hodila a odešla si, že jsi jako zmůčoval, ne? Tohle jo. Tam ten nejenom jsem tam musel dohodit. Ale to nevadí. Takový dohazovač, jo? Tyhle dlouhý, úzký mrky se tam hází asi nejhůř. Mě podhodí teďko. Ale zmurčoval se to samo. To není ono. Jestli neleží. Už nám to začíná jít líp a líp. Ale lezu furt do té štěpkovačky. Jifa je plná, jo? A štěpkovačka má 70%. No potom ale udělat ještě nějakou siláž, ne? Co? Já mu na to máme. Sekačku no, máme. No to víš, tady všude kolem. Máme pozemě jako s trávou, nebo tak něco. Všude kolem. Všude je tráva. A na cizím pozemku mi nesmíš, ne? A dobře, že budem sekat na cizím. Co? Co pak je brumlo? Nechtělo se mu tam.
Ne! Co? Jsem třeba přemýšlela, že bychom se jako změnili činnost, víš? Co činnost? Já no, tou siláží, víš? Je takhle nouže. Jsem tady jedna strana, jsem tady, jo, tady. Můžem dělat, já mu tak můžem, tak zkusíme tohle odvést. Můžem, to bude pěkný pár koleček. Já teda nevím, za kolik se teďka štěpka prodává. No to asi taky nebude žádná hitparáda, ale což? No je plno. Si myslím, mám u sebe ještě 9000 litrů a je to plný. Aha. No my máme v sile už 81 000 litrů v sile. Plus to, co máš naloženo. Bude takový 100 000... Teplárna na biomasu nabízí 4575 korun za 1000 litrů. A všude poptávka, cena roste. Všude jde nahoru. Nestíhám se sedat. Do jednoho, do druhého. To by bylo. Čím chceš jet? Já přemýšlím, že to bude vezmeme ve dne, že bychom se na to jako vyspali, kůlovka. Co ty na to? Počkejte další měsíc jako jo, a bude pršet. To mi je jedno, že bude pršet, když budu odvážet štěpku. Jo takhle, já jsem se to bude zvál, ale dobře, tak jo, tak se na to budeme vyspat, no. Na to podle mě nebude mít prachy. A tak jo, tak já tady nechám, já ho nebudu ani vysypávat, toho Krampeho. Stůj tam, pojedem jinam. Cože? Stůj tam, pojedem jinam. Já to musím naplnit, já mám prázdno, já musím někde vzít tu štěpku. Je tak. No. Snad jenom, no jasně no, to nebylo asi na celý. Hásni to, prosím tě. No, ale tak jako ne, no. Co? Nenaplním to. Musíš tam nacouvat. Jako kam máš? Pustíš tě tam? Jasně, že nám prostě bylo. Jestli to má být jako rozšíření toho základního sila, to nic moc? Zahájet po něm? No jo. Nešlo. A je to plný? Aha. Oba? No tak tak se jeď tamtím. A jedeme tam, budeme spát nebo? Necháme to tady a jdem spát. Ráno no. To odvezem, tady si to hezky připravíme na křižovatku. Pojedeme doleva. Přece to tam nebudem vozit v noci. Mohli bychom, ne? V rámci noční šichty. Vůbec. Budeme chrnět, abys neřekl tak do 7 do rána. Tam se tady postýlku a Z. Ale no, by to mělo spíš, já jsem to věděl.
Co je dorostlý? Pole je vyrostlý, že už nepůjde zválcovat. No tak ne, furt je tam potřebuje zválet. Ale já bych to zválovala až potom. Až potom, co sklidíme. No a nech se to třeba pohnojit jako? No, no to by asi chtělo, no. Mm-hmm. Tak zatím odvezem tu štěpku, ale ne, máme na to celý den. Ta ifa je dobrá. Já bych mohla zkontrolovat ceny, viď? Když je ten novej den. No. Tak počkej, brzdím. Vole, ono to přes noc stouplo o tisícovku. A furt to jede nahoru. Je to 28, jo, že dělá. Jo, já 35. Mají dobře udělanou tu ifu. Mhm. Viď? Že i váha závisí na tom, jak to jede. To teda. No to tam je sice napsaný, že potřebuje zválcovat, ale já myslím, že už bych to jako určitě neválcoval, ale teď už to vše... Tak no. Tak jdem do městečka. Jsi za mnou? Hmm. A ty dáš standardně, jak je ujíždíš, normální. To je každej řev. Jaká bys utíkala, ale ujíždíš se a maká. Já můžu za to, že se vlečeš? Jo. Jsi odbočila? No jasně. A dozadu, jo? Tady za mnou. Akorát mě nech nejdřív vyjet, jo? Protože tam se není kde otočit. Možná bych to mladou střelku. Aha, to by asi chtělo. Doleva, ifa. Máno. Vyložit ičko. Štěpky zde nelze vyložit, tak já stojím u blbý výsypky asi. To mě mi neříkej, že je to tamhle to nahoře, že na to budu potřebovat nějaký šnekovej buchví, co. Jen tak mimochodem, teď se mi samovolně rozjela ifa, jo? Ty krásko. Hm? Jako samo jede teďko, nebo to děláš ty? Ne, už ne. Jde sama, nebo co? Já ji ovládám už. Tady to je natekutý. Štěpka by měla být podle mě tam, kde jsem byla. Au. Hm. To musím dát zase nalevo. A ten plus tady byl, okolo toho, co se stavila ty. Ten plus tady bohužel jsem stavila já. A takže mu to lagne tady v tom, že sem vyjede. Jenže jak jsem říkala, není to průjezdní. Takže co? Nevím, musím tam snažit tak zlovit nacouvat tam, no. Nevím, okolo toho botu nějak, nevím. Prosím tě, ty máš zvuky. Ne.
No, tak se teďka vyprdem na teplárnu a odvezem to do farmářského trhu, ten je hned za rohem a jde to taky. Nevím, jak to mám tady vyložit. Já jsem si teda označila. A tam to nešlo, jo. Ne. Aha, my jsme blbě. Že jo? Jo. Je, proč nefunguje SK? Protože byl zase lak, dobrovský. Tak jdem. Zase jinam, jo? Mhm. To je něco jiného. Ne, to je normálně ta bioplinka, ale... Ale my to vezem jinam. Ale my to vezem jinam. Kam to veze? Uvidíš. To bude už říct. Ne. Proč ne? Protoč? My to vezem tam na holu, ne? Jo. Přesně tam, jak se ptal, co to tam je. Tu jsem, zakak, tu jsem. No! Tak schválně, sypu, jo? Zase plot, ty vole. Peš. Mhm. Pěk, 213. 42 000 litrů? Mhm. To je hezký. Teď zadek. Hezký. Pěkně. Je to 60. To by šlo, ne? Takhle se tady ještě budeme se párkrát otočit. Je. Yeah. Jo, já to ani nevěru s tím traktorem teď. A věreš. Proč bys nevěděl? Nemu už trefíš, ne? Pro další štěpku. To si trošku jako odflákáš. Tak si to udělej sám. Honem, honem, chtěl jsi hrát? Tady to máš. Ty vole, takže za to nakonec můžu já. No jistě. A čekal jsi něco jiného? Ještě tě to stále překvapuje? Jo. Aha. Je v pohodě, já tě ještě takhle párkrát překvapím do týdna. Nikdo tě neslyší. Říkám ještě, že to je 20, tak to si můžu dojít pro pít. I ty raubíři. A to bylo tvé. Ježíš, já bych ležíš. Tak já se vím, o čem mluvíš, mě se tam taky teďka přepíná ten autoload. Kde se ti přepíná? Autoload. Ty mě neslyšíš, viď? Ne, já tě slyším, ale já jsem ti nerozuměl, jaký je autoload. No, já se snažím nabrat tu štěpku z toho. No. No, nejde to, že jo? Mě stálo podle mě to samé, co předtím tobě. Mm-hmm. Že místo R-ko naložit je vypnout, zapnout autoload. Mm-hmm. Mm. To asi není dobrá vlečka na tohle. No, není, no. Tak zkus ten, se nážní vůz by taky měl mít štěpku. Na. Jo. Na. Jo.
Jenže ono je nejhorší, že mě v tuhle chvíli nejdou od sebe ani rozpojit. A já nemůžu ani vylíst. Já nemůžu nic. Jak to jdeš? No, dopředu, dozadu, to je jediný, co můžu. Tak vyjeď ty z toho sila. Zkus to rozpojit na druhé straně, bo jinde než toho sila, ne? To nejde. To prostě nejde. Takže tam půl a to zkusím. Jo, já bych ráda. Já nemůžu nic. Tak hopni do jiného auta, ne? Já nemůžu nic, já nevím, jak ti to mám říct. Zajímavý. Jo, jednou za časem mi ukáže mapa, tak to zkusím dát navštívit něco. Povedlo se, ne. Nevyskočila z toho, takže asi ne. Já si nemůžu ani jako navštívit. Ne. Jo. Tak jsem v obchodě, no. Teď už můžu do jakéhokoliv jiného auta. Tohle není dobrá kombinace autoload a neautoload za sebou. No tak... Já vím, že jsme nic jiného neměli. To není jako, že ti to, ale tak jako jenom konstatuju. Že... Jsem to odpojil. A ty otočky tady byly proč? Já jsem nejdřív myslel, že to tam, že to tam to... Buguje. Nebo co? Že to tam nejde, že to tam naložím. Jo. Pak jsem si to rozmyslel, tak jsem už na to sel. To jo. Ifa taky připojí všechno ty vole, víš? Akorát, že za každou cenu. To neumíš šťapky na. Cože? Neumí, no. No, co jsi to myslela? No nic, tak toho přivezeme míň, no. Budeme toho vzít po menších. Když dalšího to nemáme, ne? Nejde. Co je? To tam neplatne. Jak to? To nebylo dobrý nápad, to. To nepustí. Ne. Tak teda prd, vole. Když do toho zkusí práště, tak to jen dovolím přijít. Ono to padlo na bok. No. A co se děje, ono to zapadne jako moc nízko, nebo co? Vysoko to vyletí, no, ta oj. Stůj! Jejda. No, nejde to, jo? Když naopak, já bych to smysl spíš jako přimáčknout, tím, jak to je, jestli to bude. Zhodnou tu ifu. Tak jedině.
plnou štěpky, to bude dobrý, no. Ty musíš najít okamžitě všechny bugy, ty nemůžeš taky nechat nějaký na zítravy. Pochybuji, že to zvednu, ten traktor je malej, lehkej a za první jsem se netrefila a za druhý jsi plnej štěpky. No nádhera. Stůj. Zastojí. Ty krávo. Co to? No co, já chtěl se odpojit. To jo, no. Já se leknu, ale... A proč to nepřipojíš? Jako nepřipojíš? Nejde připojit? No, tak to zadu. Jako když to leží? No. To asi ani nechci. Proč ho to otočíš na správnou stranu? No, to otočila normálně, ne? Je to takový splašený člověče, tyhle vedla. Tak jo, no, tak se nážní vůz prosím nech traktorům, ty ví, co s tím mají dělat. Ano. Teď jsi hrdina, co? Ne, prostě s tím nejde nic. Ale vůbec nic s tím nejde. Ne, napartová takováhle vlečka. Taky pust, já si to dá. Vyprně se na ní. Kde seš? Třeba to, že se flakáš. Provokace, jo. Jo. Já taky jedu tím nejpomalejším traktorem na farmě. Já vím, já jsem si myslel svůj den, tak já to vím. A nejzničenějším. On to chvíli rozpadne. Náčku, to je ta vlečka, je zničená. No. Tak to je zdravé. Já jsem to po něm odpočil. Kam jdeš? Machry, machry. Aha, jestli mají na chodbě. Tak. Teď mi tak napadá, kdo vlastně nemá hejzle na chodbě. No. Možná ten, kdo je má venku. No. Už to tam sype. Jako nějaký prachy z toho jsou, ale pochybuju, že z toho bude na nový stroj. Já mu zkusím připojit toho kámpelu za toho ne. Ne, prosím tě, už za něj nic nepřipojuji, končí to blbě. To funguje. Jo, jednou, možná dvakrát. Hlavně já jsem to zkoušela připojit na tu IFu a nešlo to. Jo, vlastně se zkoušela, to vlastně nešlo to. On to má vlastně takovou tu jinou přípojku, on to nemá tu čubu, ale ten. A jinačí trošičku. No.
No mi tak přijde penízky. Kolik to dá? Nevím, kolik tam ještě ty čepky. To podívám. To asi není problém zjistit. 30 tisíc litrů 866. 30 tisíc litrů? Mhm. A nevím, jestli jsme to neuspěchali, že ta cena u ty štěpky by měla stále růst, ale... Co? Tak topná sezóna začíná, vy. Myslíš, že jako až tak, jo? Těžko říct. Ale logicky by to bylo. Když máme ty sezóny. Ježišmarja, kde jsme možná mohli? Co? Když jsme mohli zbavit na ten nábytek, co tam mám od IKEA, ne? Mhm. Ale to nešlo jedna paleta. Na něco malinko nám bude produkovat i skleník, byť je tam jenom voda. Když tam přihodíme nějak i hnojivo a všechno, co potřebují ty kytky, tak to budou jiný. Jo. A to bude ono, ta náhoda. To je ano. Dobrý to je, akorát ten způsob získávání té štěpky není úplně šťastný. Když ty stromy tam mermo mocí lítají kolem tebe a snaží se ti urazit palice. Jo. A tak jako pořád je to pokrok oproti tomu, co bylo. To jako potom ani potom. Proč já se vůbec namáhám? Cože? Jak to pro sebe zmáháš, nebo co? No vlastně, ty máš taky už to vozíš po devíti, veď? No jasně, no. Tyvo, to je fofr toho plnění. To je, no. To skoro vypadá, že když bude mít čas, tak i přes leto bychom mohli dělat štěpku a skladovat to tady na zimu, pak jim to tam bouchat za strašný grafy. To jo, no. Tak jestli se ty nemůžeš pohnojit. Já jsem chtěl, tak když pohnojit to pole a to odvozit, nemůže. I fap. Bych skvěl chtěl ještě jednu ifu. To ne, ne. Už na ní máme takový nástavců. No, no, musíš si to odmakat. Tohle je co vůbec za fabriku, na biomasu něco, nebo co to je? Jišo. Teplárna na biomasu. Je tohle, jo. A tam to je bioplynová stanice, jak se tam kroužili. Nevím, proč mi to vplynulo do jednoho, nevím. No, ono ostatně i do výrobny toho nábytku se dá vozit štěpka, místo klád. No to jo, no, ale to není štěžnost, ne? To nedovedu říct. Neskoušeli jsme to. Tak já tam můžu jednu ifu hodit. Co? A to trvá dlouho, než to něco z toho udělá, jo. Tak mám tam hodit tu ifu, nebo ne? Nevím, nechám to na tobě.
palivový dříví mohli rozkodit. Mhm. To by byla pecka. Byl výborný mod. To tady pak musím nějak zarovnat. Takový postava ty a ne. Yeah. Už jsou tam palety dvě. Mhm. Nový jsou, ne? Mhm. Trošku body ochy. Trošku jo. Malinko. Ale pěkný ten krampa. Je zajímavočka no. A taky můžeme zvětšovat ty šutry. Když z toho něco bude. Myslíš, že by nám to pak nechybělo? To co? To se pak dá dělat vápno, že? Přes tu nebo přes ten mod. A jenže musíme vydělat, našetřit nějaký prachy, aby jsme si tu výrobnu mohli pořídit. Tak asi jsme máme to štěpce. Už? No. Když mi tam vezu, 7,67 litrů. No to se vyprdně, to tam hvízdí zpátky, až to bude víc. To nemá smysl. Projedeš víc nafty, než... No v tom případě, ale... Jestli můžu všude zavádět štěpku, ani kam klády. Tak jestli nemáš nic proti, klidně pítě můžem prodat ten klaničok. To můžem, no. Aspoň budou nějaký prašule zpátky. No klidně střelili s tím po... Ale ten hákal, který po mezi bych nechal. No není blbej, viď? Tam bych možná nechal, či? Je, se mi to zavlnilo, vole. Já vždycky, když takhle někam couvám, tak si nadávám, že si mám zapojit ten volant s těma pákama. Jo. Jenže... Já to nevychází. Vychází. No, tak teď pohnojíš to pole? Mhm. A já si asi vemu sekačku? Tady jsem je zasel. No. Co ty na to? Vem si nabíračku. A kde mám odrázka? V lese? Jo. Nechce se ti jet s červeným, jo? Tak ten se teďka namakal dost. Já se akorát odvezu odsaď ty vidle. To už nevidím. Tady zůstat úplně nemusí. Tak se to takhle vyšlo, no? Yeah. Co? Nic. Nešika. Já mu se podle mapy to zkontrolovat. Co? Na pole. Až tak? Já se tě podívám.
Je pohnojený, tmavě modře. Jako celý? Jsem to teď... 100%, bonus výnosu plus 96%. No. 95%, 91%, 95%. No, ale pohnojený to je? Dobře, já jsem to teďka dohnul, já jsem nevěděl, co jsi trefil, víš? No, trefil jsi se úplně v pohodě. Úplně skvěle. Musím asi dojít jak to napravdu na tou malinku s tím, ne? Se zběhacím vozem. No. A namrskáme to rovnou do slážně a my, co to na to? Jo, ale nevědomá, jak tam tu sekačku jako vytáhnu. Jak to? Mám tak jako zajímavě zaparkovaná. Nevím, kdo je to zaparkoval. Já vím, kdo. Kdo. Ale nebude se ti to líbit. Kdo? No ty. Ne, ne. Jo, jo. Jo? Co to je? Sekačka, ne. To jsem nevěděl, že životní poké. Také krivé, trochu krivé, také pěkné. A to už jsme měli, tuto sekačku? A tuhle konkrétně ne. Ne? Mm-mm. A tady ty pokovky už jsme měli? To už bych si pamatovala. Ne, tam to aditivu, víš o to? No. To tady oběru kolem šutříku. To miluju, no. Ty vole. Já přemýšlím kvůli toho víznout dozadu na tu louku, víš? Ale asi tudy. Počkám se, abys mě viděl. Kudy tudy? No, se nám hodila taky docela asi řádkovačka, co? Když jdem fakt, no. No, to asi nevadí. Hlavně, že od Boba odmakají, co potřebuje. Ale když jsem jak se automaticky zastavil na toho Forda, člověče, od začátku. No. Ale je takový jako tvůj. A já ani nevím proč. No tak nevím proč. Říkám, že to automaticky. Zde jsem cítil, že mám vědět, pak já tolik koní. To jsem nemohla vědět. Ty jsi vybíral oba traktory, ty. Stejný smysl. Ženská intuice. Ty jsi na ty koně jak šílená, viď? Co? To neříkej, že bys jich tam taky pár koníků navíc neocenil. Mm. Co? Tak vlastně maximálně 20, nebo 30. Zase keca! To asi myslím, že tam mám chvíli dost, člověče, tohle tak to. Tak on to je vlastně zetor, že jo, vlastně vůstec. Akorát, že urozum jsem, tak jestli jsem dělal v Polsku nebo kde.
Jako nelehce se s tím jede rovně. Se tady vlním jak. To ostatně víš, když jedeš za mnou, že jo? Víráš to. No jo. Máš už aspoň plnej ten vůz? Aspoň jeden? Ne. Co? Teď už. Já tě neslyším. Teď už jo? To jo. To koukám, že ta výtěžnost té louky nebude žádný hajen, co? Takže to základní tráva. To jako ono. Zem. Že víc kam to jako sypal v teda tý bubří jámy. Kam chceš, místo je tam dost. Právě. A přes rok zamakáme, aby jsme si koupili řádkovačku a obracečku, ne? Mohli dělat to. Zásoby sena pro naši budoucí zvěř. Jo. Není ta vytěžnost bůhví jaká, no. Tak ona ta vlouka je naštěstí docela veliká. No to je právě to přelo zimou. Proč? Tak malý vůz, slabý tak, nebo pomalý tak. To. Malá vytěžnost, to se nevěstí. No jo, no. Ale penízky z toho taky budou dobrý. Jsi prodávat si láš potom? No určitě. Prvních pár várek bych klidně prodala. Bůh ví, kdy budeme mít krávy. Navíc jsou sezóny a možnosti v výdělku jsou poněkud omezenější, než když nejsou sezóny. Jako tohle políčko, co je zase tý, to nás fakt neuživí. To nemyslíme. To je tak akorát na obživu těch slepic. Něco vymyslíme. To já vím, uděláme pak větší pole, to je jednoduchý. To nebude žádný složitý vymýšlení. Já bych chtěla potom i plnoletně zavážet třeba pekárnu a tak. Cukrovár, všechno. Tak můžeme dát pole tady, to není problém. No teď jo, já to mám v plánu. Akorát v začátku z toho stejně teďka nebudu tady moc zasít v nejbližším v úvozovkách měsíci, to, co potřebujeme, nebo to, co budeme chtít. Že konec sezóny spíš se sklízí.
Tak teď to využiju aspoň na tu trávu. A někde v lednu, v únoru můžeme chystat pomalu tady větší pole. A když bude mělo dobrý, tak z toho malýho můžeme časem udělat vinici. Z toho, co máme teď. Na začátku teda něco na trávu, že to jakoby obměníme. Že tam, když to bude plně pohnojený a všechno, tak té trávy z toho bude dost. To by šlo? No. Jak to? Ty ještě nemáš ani druhý vůz, ne? No. Co? Nemám, no. No tak. Taky jaký pak s tím frky? No to je nádhery. Senky se nám dochází po pohledně. Tak, srovnej to. No. No. Ne. Nic? Že jsi tak hekla. Hekla si, popři to. Teď si hekla. Já. Wow. Kolikže má v obsah ten senážní vůz? Tak 20 000 litrů? To tam bude sakra málo, ty siláže. Není prísan byli, to musí být 6 milionů. To sice ne, ale vem si, za jakou chvilku zmizelo 100 000 litrů štěpky. Čeče, jsem tady na téhle mapě taková spokojenější.
než tam. To taky. Na těch ostatních mapách. Nesmysl tady cesty AIčka. Co? Nesmyslný, nevyužitelný budovy. Jej už opravili teoreticky. Teoreticky. To vápnění bylo super, bylo hustý, takový mrak, tyjo. To bylo hazátkovaný noc, pravda. Zátkovačku asi taky nemám. Můžu se podívat. Seky, to je. To je konečáka, vole, zátkovačku. To šít hajnou. Ty ne. No, asi bych měl. To musíš neděli do práce. Jo, sezóna. Člověk nalítá pro trochu trávy, co? To jo, to jo. Kam jedeš? Co? Jedu. Jdem. Jseš si jistý? Ty to trošku přijde, že začínáš sbírat lelky. Nejde rovnou tlouct špačky. Vole.
Odvolili úplně. Tak to nech, já to dodělám. Co? Že to dodělám. Proč to počká rozjít, já nevím. Udělal si to, až jsem vyjel? To se chlubíš? No. Co? Na závěr asi tak. My si to tady v klidku dosekáme, dozbíráme. A válení, siláže a zakrývání si necháme na zítra. Takže vám zatím přeju hezkou dobrou noc. Doufám, že se vám to aspoň trošku líbí. Pokud k tomu máte nějaký dotazy k farmingu, co je novýho, nebo byste chtěli něco vyzkoušet, dejte vědět. A pro teď vám zatím přeju hezkou dobrou noc. Mějte se krásně. Zatím ahoj.